Dobrý den, vítáme vás u další epizody našeho podcastu. Dnešní epizoda se jmenuje Jak peníze ovlivňují psychiku. Naším dnešním hostem je Dana Pěšťanská. Dobrý den, jak se máte? dneska ráno nervózně, <laughs> ale jinak se mám dobře. Hezký ráno, začalo to dobře všechno. Já myslím, že po pár minutách rozhovoru s náma, tak to opadne ta nervozita z vás. Uh, Danovi, kromě toho, že jste zkušenou psycholožkou, tak uh, jste zároveň naší klientkou, uh, takže to z vás dělá z mého pohledu nejvíc kvalifikovanou osobu uh, na tady to naše dnešní téma, kterou, kterou znám. Vy jste vystudovala v Americe, kde jste získala magisterský titul, uh, zároveň i bakalářský z psychologie a trestního soudnictví. V Americe jste mimo jiné pracovala s problémou mládeží, se tak můžu, mm. můžu říct, v uh, Centru pro mladisté. Uh, měla jste také soukromou praxi v Belgii, takže zkušeností máte opravdu na rozdávání. Zaznamenala jste nějaké zásadní rozdíly mezi Českou republikou a těmi zeměmi, kde jste uh, působila v tom smyslu, jestli se třeba Češi víc zdráhají přicházet s nějakými problémy k psychologovi a, a řešit je touto cestou? Určitě. Určitě jsem ten rozdíl zaznamenala, hlavně teda hned po tom, co jsem se vrátila ze Spojených států, což bylo kolem 2009, kdy. A moje zkušenost, zes, teda pokud bych mohla porovnat ty tři země, to znamená Spojené státy, Belgii a Českou republiku, tak uh, ve Spojených státech uh, je tam určitě větší povědomí. Je to mentální hygiena. Tak jako všichni máme zubaře nebo nějakého doktora, tak vlastně je to považované za mentální hygienu. Um, je teda pravda, že občas to tam zachází až do nějakých mezí, kdy na všechno je nějaká diagnóza, na všechno je nějaký název. A i při mých studiích, já jsem se našla téměř v každý diagnoze, když jsem studovala psychopatologii. Ale uh, rozhodně se o tom více hovoří, mluví, píše. Uh, prevence tam je menší, ale uh, ta zvíravost je větší a to povědomí o tým mentální zdraví je určitě větší. Co se týká České republiky, uh, COVID to vlastně zlepšil. Um, zaznamenala se uh, nějaké vyšší požadavky na uh, vlastně terapie, takže během uh, COVIDu a pandemie a po vlastně byli jako, uh, lidi měli větší povědomí o psychoterapii a ten rozdíl já tam vnímám v tom, že lidi se stydí. Je tam stud, strach, uh, je tam vlastně nějaký uh, i o tom, jak to sdílíme. Jo, ve Spojených státech o tom všichni hovoří, všichni říkají, já mám psychologa, já mám terapeuta, v podstatě je to jako, když ho nemáte ve tak Spojených státech, tak jste divní, přesně tak v České republice, když ho máte, tak jste divní, ale vnímám i to, že Češi velmi málo sdílí, že na terapie chodí. Neříkají to, nezdílí to právě kvůli tomu, že by mohlo být nějak posuzování, nebo že vlastně je tam nějaký stud nebo strach, že jsou neschopní, že je to nějaká slabost chodit na terapii. Já jsem se někdy doslechla, že terapie může být nástrojem manipulace, jak vám říkat, jak přemýšlet a tak dále. Takže určitě tam rozdíl je, ale teď vnímám, že je to rozhodně lepší. Belgie je tak někde mezi, v tom, že vlastně já jsem žila v Bruselu a tam bylo hodně cizinců. Kdy uh, to povědomí bylo obrovský a nebylo to ani na tom spektru, kdy všechno má nějaký název a diagnozu, ale zároveň to nebylo na tom spektru, kdy o tom nemůžu mluvit, protože v Bruselu nepotkáte v podstatě rodílýho belgičana, jsou to všechno cizinci a uh, tam vlastně s tou terapií se pracuje o hodně lépe. Takže to je možná taková zdravá cesta, ne? Asi nebo aspoň na mě to tak působí. Mm -hmm. Určitě, určitě jako vnímám, že u nás je to pořád na tom spektru, kde jako ještě to je pořád bolaví o tom hovořit ve Spojených státech, když říkám, když nemáte terapii to tak s vámi něco divně. Takže... A teď to třeba vnímáte, že se posouvá postupem času, ale my jsme teďka teda v Čechách, jako pořád to, že to taky jako tabu, i ten, kdo vlastně využívá ty služby, tak více spí se o tom stydí vůbec mluvit, takže aspoň to postupem času se blíží třeba k tomu modelu nebo k tomu nastavení a v tom, v tom Holandsku? Belgi, uh, Belgii. Uh, uh, určitě, já si myslím, že už se tam posouváme, více o tom mluví, více věci zvědomují, um, už je více podcastů, uh, lidi o tom hovoří a uh, ty, co se, jsou odvážní, tak o tom vlastně mluví jako o osobnostním růstu. u nás teda byl i takový fenomén, uh, že vlastně hodně se koučovalo, protože kouč zní trošku líp než psycholog nebo terapeut, ačkoliv koučové v podstatě dělají téměř podobnou práci, akorát je to třeba někdy více zaměřené na biznes. Mm -hmm. Tak už tady vidím takovou tu jako paralelu vlastně s, tou, s tou naší prací, protože uh, i v rámci řekněme, uh, těch služeb a využívání finančního poradce a plánování nějakého dlouhodobého, tak taky si myslím, že pořád v Čechách jsme tady dost ještě zpátky a, a spousta lidí to neřeší vůbec a spousta lidí ani vlastně si nepřipouští, že by to potřebovali s někým nějak konzultovat a, a tak nějak to nějak dopadne prostě jako by samo. Uh, vy jste pracovala mimo jiné teda i s oběťmi uh, obchodování s lidmi a řadou dalších uh, případů těžkých, uh, tak... Jsou to věci, které si myslím, že většina z nás si ani nechce představovat úplně. A nicméně, to musí být velký nápor potom i pro vás osobně jako na, na tu vaší psychiku. A tak jak třeba vy sama vlastně pracujete s tou vlastní nějakou, řekněme, psychickou hygienou nebo mentální hygienou, abyste si vlastně tady ty problémy potom nepřenášela od těch klientů nebo z těch vašich sezení s těmi klienty a potom na sebe a do toho svého osobního osobního života? Um, já jsem zhruba před. Necelými dvěmi lety měla, uh, měla jsem syndrom vyhoření, který mě donutil a naučil odpočívat. Takže kvářová jako byla chodí bosa, uh, Musela jsem se naučit odpočívat a samozřejmě uh, jako uh, psycholog a terapeut. Na profesní úrovni je to samozřejmě supervize, intervize s kolegy, nějaký workshopy, edukace, výcviky. Na té osobní úrovni je to čas trávaný s rodinou, s přáteli, procházky, každý den jsem na procházce, v lese, tam si povídám se zvířátkama. určitě je to pro mě i tanec, nějaký záležitosti, jako manikura, perikura, kde se o vás prostě někdo stará, my nemusíte vůbec nic. A knihy, sport, cestování a tak dále. A vlastně i pokud mi do života přijde nějaký téma, který nezvládnu zpracovávat sama, tak i já mám svého terapeuta, ke kterému si tohle ty témata vlastně nosím a nějak je s ním zpracovávám. Mm -hmm. Takže určitě se snažím to hlídat a je to velmi důležitý nenechat se tou práci pohltit. Já jako terapeut vlastně pracuju hlavně sama, takže Potom vyhledávám hodně společenství a to mi pomáhá tak nějak se udržet v tom v nějaký týmní zóně, abych znova se nezažila to vyhoření, které bych nepřála vůbec nikomu, ani nepříteli. Je to velmi služitý, služitý proces a dlouho trvá, než se z toho dostanete. Kromě toho, když člověk prožije nějaké velké trauma, tak jak podle vás role... Nebo jaká je podle vás role psychologie ve zlepšování celkově toho duševního zdraví? A jak případně může ten psychoterapeut pomoct lidem v tom jejich každodenním životě? Já vidím terapii jako um, mocný nástroj k nějakému posilování a kultivaci uh, našeho duševního zdraví. Je to i léčebný proces. Vlastně nám to pomáhá nějak zmírňovat a napětí a stres, pomáhá nám to věci zvědomovat. Posilovat nějak naše sebevědomí, určitě um, naučíme se regulovat emoce, můžeme zpracovávat různé situace, jako ztrátu bližních, rozvody, rozchody, ale i emoce. Vlastně v terapii můžeme zažívat nějaký bezpečí, důvěru a podporu. Je to vlastně, jak říká, mentální hygiena. Můžeme se tam i odložit, vysypat si ten kyblíček, když vlastně jako nemáme kde jinde. Um, hodně vlastně uh, to někteří lidé právě používají to z toho důvodu, že nemají kde dostat nějaký nezávislý názor protože rodina nebo přátelé vám vždycky, vás vždycky budou chránit a nebudou vlastně jakoby uh, challengeovat nebo nějak vyzývat ty vaše uh, vzorce myšlení a nějaký stereotypy. Uh, je to mm. i osobní růst, um, můžeme se tam i edukovat o tom, jak zvládat stres a uh, já si myslím, že je to výborná prevence. Mm, a jak říkám, pro některý to nemusí být jenom, že do terapie jdeme, kdy máme nějaký problém, ale může to být prostě i to místečko, kde máme nějaký uh, bezpečí. Tak on, jak jste zmiňovala, jenom ta možnost v podstatě se s někým vlastně pobavit, kdo má odstup, není zaujatý a, poslouchá mě. To je si myslím krát problém jako dnešní doby, že když pozoruju občas i, nějaký přátel, že se dějí, baví se, ale občas mám pocit, že každý se vlastně baví o tom svým a jako navzájem vlastně jako moc se, se nevnímají. Tak si myslím, že i tohle byť nemám žádný fatální problém a nějaký fatální trauma, tak to samo o sobě může být pro člověka dost Prospešný. Určitě. Já to vnímám jako velmi část života, která, v, já si myslím, že všichni někde to místečko to bezpečí potřebujeme, kde potřebujeme být sami sebou a právě terapie může být tímto místem. Já jsem se vlastně ptal, nebo jste, jste zmiňovala ty vaše způsoby, nějaký očisty duševní, abyste si to nepřenášela, ty věci z práce potom do toho osobního života, to stejný byste poradila třeba i posluchačům, anebo třeba ještě vás napadly nějaké další věci, co byste poradila jako tu prevenci v podstatě, aby člověk se ani nedostal v ideálním případě do bodu, kdy vlastně má jako pocit, že je buď vyhořelej, nebo má nějaký opravdu už jako velký problém, který vnímá, že ho v tom životě už omezuje zásadně, tak co dělat vlastně, aby člověk se vůbec do toho nedostal, tady do toho bodu? Já si myslím, že prevence je určitě důležitá um, a vlastně tak nějak uh, dbát o sebe, dbát o své vztahy, občas si dát nějaký digitální detox, uh, občas možná naštívit nějaký workshop nebo nějaký um, kurz nebo nějaký vlastně. Místa, kde je nám dobře určitě kromě nějakých takových těch klasických faktorů, jako sport, vyvážená strava, spánek, je důležitý i vyhledávat nějaká společenství. Myslím si, že my jsme v nějaký době pandemie osamělosti, kde i sociální sítě nás vlastně omezují, limitují a vytváří nějaký prostor, kde se nenapojujeme nemáme kontakt. Takže uh, já bych určitě taková ta důležitá otázka uh, je vlastně, jak se mi daří. Zeptat se sebe sám, jak se mi daří dělat, co mě baví. Někde, kde vlastně mi je dobře něco, co mě naplňuje, něco, co má uh, hlubší smysl než právě nějaký uh, okamžitý uspokojení. Um, I vlastně dělat něco, co mě baví, aniž bych za to dostal peníze, anebo by mě za to někdo ocenil nějaké moje vlastně vnitřní naplnění. Takže uh, opravdu jako zůstávat u sebe a tak nějak uh, být sebe, vědomý, jinými slovy, vědomý sám sebe. Vlastně kde jsem, co jsem, co dělám, co můžu, co nemůžu, co zvládnu a co ne. Pojďme probrat uh, spojitost mezi duševním a finančním zdravím. Uh, jsou podle vás finanční problémy častou příčinou těch duševních nebo jak často k vám chodí klienti nebo pacienti nebo prostě lidi, kteří řešit nějaký problém a vy během té terapie zjistíte, že vlastně ten původ je právě v těch finančních problémech. Um, já jsem ještě nikdy neměla klienta, který by přišel uh, s touto zakázkou, že vlastně má problém ve financích, protože si myslím, že ty budou za vámi, ale uh, je pravda, že vnímám, že nějaký, uh, já nevím, třetí, čtvrtý, někdy i v desátý, patnáctý sezení vlastně finance jsou zmíněny. Uh, velmi často, pokud je to nedostatek financí, málo kdo se stěžuje na to, že má hodně peněz, ale um... No, jenom bych vám do toho skočil, jako jeden fotbalista, docela známý Paul Pogba, tak si přeje být už neslavnej a mít normálně peněz, protože ho to úplně ničí a už nechce rád ani fotbal. Takže <tějí> i takový <tějí> případ, sice není jich moc, ale, ale ten vlastně se tváří, že by peněz chtěl mít Dobře, ale určitě jsou i výzkumy, které teda tvrdí, že finanční management nebo finanční zdraví má dopad na duševní zdraví. Některý výzkumy zase tvrdily naopak, že duševní zdraví nemá vliv na finanční zdraví, ale já teda v mé soukromé praxi zaznamenávám, a mně se to stalo samotný, takový bludný kruh, kdy vlastně uh, nedostatek financí vede k nějakýmu nějakým úzkostem, jak zaplatím ty účty, jak uh, když mám děti, jak zaplatím prostě školní potřeby, jak opravím dům, když se mi rozbije auto a Vlastně vede to k úzkostem, k strachům, k nějakému smutku, zármatku, podrážděnosti, depresím, který ale pak mě nějak omezují a vlastně já mám méně skupnosti pracovat nebo ty peníze vlastně vydělávat a onemocním. A když onemocním, tak vlastně do té práce nemůžu, tím pádem výdělek je menší, pokud jsem na nemocenský, tak ještě mám nějaký. Něco nějaký příjem, ale pokud jsem sváče, jako jsem já, tak vlastně je to téměř nebezpečné onemocnit, Protože pak vlastně nevyděláváte peníze a způsobuje to ohromný stres, který pak končí nespavostí, vlastně končí uh, úzkost má, může tam být i poruchy příjmu potravy, a tak dále. Takže uh, finanční zdraví určitě uh, dopad má a klienti ho zmiňují. Um, kdy samozřejmě je to jde to až tak daleko, že si nemůžu věci dovolit. A samozřejmě to vytváří zase nějaký vztek, hněv, smutek a opět zase jdeme do toho kolečka, bludný kruh, deprese a tak dále. Takže... No, ještě možná by bylo zajímavé vypozorovat, kdy ty problémy s finanční jsou skutečně takový, který mě ohrožují na tom životě, že díky nedostatku těch peněz nejsem schopen zajistit ty základní potřeby. A kdy to je tím, že ty lidi právě jsou třeba z těch sociálních sítí a chtějí vlastně mít věci, na které reálně jako ale nevydělávají, no. ale jsou jako v takovým tom opojení, že to vlastně je standardní tyhle ty věci mít, protože to právě vidí na těch sociálních sítích a že to třeba může způsobovat i tohle, to, že potom teda jdou jako někde na nějaký půjčky a podobně, Přesně. nebo za ty půjčky, nebo za peníze z těch půjček si jdou kupovat ty věci, na ty vlastně reálně nemají a pak se dostanou do toho kruhu, který, který zmiňujete. Přesně tak. No, jedna kategorie lidí jsou ti, kteří dopravdy jsou ve finančních problémech, když vemu ten extrém, tak prostě už třeba nějaký exekuce, insolvence a tak dále, um, ale myslíte si, že má i značný dopad na to duševní zdraví, řekněme, takový ty menší problémy, které si právě častokrát lidi ani vlastně jako nepřipouštějí, ať už třeba v té podobě, že právě nemají dost velkou finanční rezervu, a, takže prostě jsou situace, že kdyby přišli o práci nebo prostě byli nějakým způsobem třeba nemocní pár týdnů nebo měsíců, tak a, už jsou v tom problému finančním, a, nebo případně ještě hůř, a, tak a, a v podstatě ta rezerva je opravdu úplně nulová, takže prostě jako žiju fakt z měsíce na měsíc, anebo a třeba i to soli, který s zma vycházejí, ale o, v podstatě nemají žádný rozpočet, o, to cash flow víceméně nemá žádný řád, ale to spíš dopravdy prostě o tom, že o, jakoby jedou takzvaným freestylem, jak vždycky rád, rád říkám, a, a ano, Peníze prostě mají, ale vlastně jako nemají je pod kontrolou. Tak jestli i takovýhle případy, kdy to vysoce jako nejsou lidi, který by uh, ani sebe sami označili za uh, někoho, kdo je prostě ve finanční tísně, například, tak jestli i takovýhle lidi myslíte, že uh, můžou potom mít to psychické zdraví nebo duševní zdraví, uh, řekněme, horší, uh, než pokud tajlenství vlastně témata uh, mají více či méně prostě vyřešený a kvalitně. Já si myslím, že finanční stabilita uh, nebo i nějaká, nějaká úroveň kontroly nad financema vám nabízí svobodu. Nabízí vám to uh, nějakou svobodu v tom, kdy se můžete rozhodovat, uh, co můžete, nemůžete. Uh, vlastně rozumíte tomu i na co ty vaše finance dosáhnout nebo ne. Um, rozhodně, pokud já budu mít nějakou finanční uh, rezervu, nějakou pohotovostní rezervu, tak pokud přijde nějaký nečekaný výdaj, který, jak všichni víme, může přijít a vždycky nějak přijde, tak ho vlastně lépe zvládnu. Budu uh, méně ve stresu, budu méně v úzkostech, budu vlastně mít si kam šáhnout. Uh, zároveň i mít naše na důchod. Víme, že asi teďka už se nebudeme co poměrně uh, spolehnout na nastát, aby jsme se zabezpečili, takže i vědět, že vlastně v tom důchodu nebudu muset plat, pracovat do 80 let a být úplně z toho vyčerpaná, unavená, nebudu si užívat děti, rodinu, vnoučata, tak vlastně určitě i přesto, že tuhletu nějakou pohotovostní rezervu mám, nebo jí mám malou, je dobrý vědět, znát vlastně tu situaci nějak, mít přehled o tom, kde ty peníze mám, co s nimi dělám. A vlastně určitě si myslím, že to omezí moje nějaké úzkosti, stres a i to, jak vlastně s peníze nakládám, nebo jestli právě jedu freestyleově nebo ne, jestli vlastně budu přemýšlet nad mými výdaji, budu uvědoměla. Tak to jsem rád. Tvrdíme to všem klientům, tak to máme teďka potvrzeno i od odborníka. Ještě možná víceméně to asi bude dost podobný, protože ten jednotlivec funguje zce sám, ale jak třeba tohle vnímáte, nebo chodí za váma i třeba lidi v rámci páru, že, že cítíte, že to prostě ty peníze ovlivňují ten partnerský vztah? Určitě v práci s páry um, zaznamenávám často, Zase není to důvod, proč teda přicházejí, ty důvody jsou jiný. Uh, ale vždycky to tam někde zase vypluje. Jo, Je to hodně uh, ještě teda bych zmínila jako svobodné matky, které teda v párech nejsou, ale svobodné matky vlastně velmi často uh, zmiňují právě obrovský finanční stres, uh, speciálně po rozvodech, nebo pokud teda jsou svobodné matky. Ale co se týká párů. Uh, Vnímám, že pokud třeba dám příklad, pár, jeden z párů dostane nějakou pracovní nabídku, bude do ciziny, druhý ho následuje, vlastně se stává finančně závislým a v té země se nemůže třeba angažovat, anebo teda pouze za podpory toho partnera, tak už tam vzniká nějaká závislost. A pokud v tom vztahu a ten vztah není silný, stabilní a bezpečný a my v, vlastně nehovoříme o těch financích, nehovoříme, nehovoříme, o našich očekáváních nebo nemluvíme o tom, jak kdo chce utrácet a za co a kolik, tak vlastně to opravdu vede k nějaké nespokojenosti, vede to k nějakému podráždění a vede to ke strachům, právě protože třeba pokud se partnera opustit, protože už v tom stavu ho není dobře, tak nemůžu, protože jsem finančně závislý nebo závislá. A uh, může to vést ke konfliktům, který potom, když konflikty neumíme zvládat, tak můžou prostě končit opravdu ošklivě, vlez kde třeba i rozvodem, což si nemyslím, že třeba úplně to může být důvod, ale určitě jeden z faktorů. Takže uh, v práci s páry to opravdu vnímám. Uh, I uh, jsem vysledovala, že třeba u párů, který se rozhodli mít dítě a vlastně jako to miminko mají, tak najednou ta žena opět se stává závislá na tom muži a pokud o tom nehovoří nebo si o tom otevřeně nepoví, nepopovídají nebo nemají nějaký společný účet, tak to vytváří tlaky, vytváří to nějaké napětí a hned začínají zase konflikty a tak dále. Takže určitě si myslím, že i v párech by se mělo hovořit o financích a jsou i výzkumy, které opravdu potvrzují, že je třeba splacená hypotéka v páru, e, má dopad na štěstí a pokud ty finance nejsou a vlastně ten management není správný nebo se o tom nehovoří, tak to má právě dopad na vysokou nespokojenost v párech. No, nejednou se nám stalo, že přišel pár na schůzku a, a, když jsme se ptali nějaký výdaje a závazky, tak jako něco nepadlo a pak ten druhý partner volal, jakože že O tom ten jeho partner neví, a že nevím, máš nějakou tak, půjčku nebo tak. něco. A opravdu, jako za těch, já nevím, 11-12 let, co tu práci děláme, tak se to stalo nespoč nespočetněkrát. Takže... Ne, i, i, taky to potvrdujeme z té naší praxe, no, že je to častý problém ta nekomunikace, o, která je pochopitelná asi v případě, když to prostě řekněme vztah na nějakým počátku nebo začínající, ale o, v případě, kde prostě už o, tam jsou děti, je tam rodina, je tam společný majetek, splácení hypoték a tak dále, tak tam to opravdu jako dělá problémy potom i v té naší vlastně práci, protože spousta informací zatajených a neřeknou se právě proto, aby ten druhý to vlastně jako by nezjistil, a, a Zas, no, jenom proměň, že do toho skáču, ale na druhou stranu občas se setkám s tím, že někdo spoluje, když to přeženu, dva měsíce i se stou a jako přijdou s tím, že mají společný účet, jo? to jsou zase mi mm -hmm. přijde jako takový druhý extrémy, ono neznamená, mám společný účet, jako takže jako, pře přesně tak, mm -hmm. ale, ale spíš je to od té komunikace o tom, aby ten druhý jako věděl, co se děje a byli v tom nějak oba zainteresovaní. My moc neumíme komunikovat. Jedna z věcí, kterou pravdu. Já si myslím, že tři ano, že by komoruje velmi by dobře. Ale hodně vidím rozdíl, protože já pracuju hodně s cizinci. A i páry, které jsou buď smíšený, nebo i teda jsou z jiných zemí. A pokud teda z mé vlastní praxe subjektivně můžu porovnat vlastně. Um, páry z ciziny anebo páry v České republice, tak vnímám, jak my si neumíme o věcech povídat, my neumíme hovořit, neumíme tvořit bezpečný prostředí pro to, aby jsme si mohli povídat bez strachu, že budeme posuzování nebo nějak ponižování nebo zastuzování. Je to opravdu pro nás složité a let's té terapii nebo i pokud je o nějaké poradenství, tak vlastně Uh, učit nějaký ty komunikační nástroje, uh, pokud teda nejdu do nějakých emocí a tak dále a zůstanu jenom na tom povrchu té komunikace, tak uh, opravdu vnímám, jak my to neumíme. Jak povídat si o věcech je uh, náročný, zatěžkávající, až uh, zahlucující a vlastně je tam strach a uh, vnímám opravdu, že jsme ještě hodně, hodně daleko k tomu, aby jsme si mohli otevřeně o ty věcech povídat, jak v párech, tak i na veřejnosti. Zase tady se zeptám, jestli tady třeba to se lepší postupem času, nebo vnímáte nějaký pokrok? Zase vnímám, říkám o té doby vlastně koronaviru, té pandemie, kdy lidi začali aktivně vyhledávat terapii, já jsem myslel, že museli spolu komunikovat, protože byli to, spolu to, No a právě, doba, právě vlastně, vlastně pandemie zaznamenala obrovský nárůst na párovou terapii, protože vlastně lidi najednou byli doma zamčení hmm. 24 hodin a zjistili, že spolu vůbec neumí bydlet, že bydlejí s někým, koho vůbec neznají, že vlastně neumí spolu hovořit, komunikovat, nebo že spolu jenom bydleli a byli jenom rodiče, ale ne partnery. Takže potom po té pandemii opravdu je vysoký nárůst. Uh a vlastně žádostí o párovou terapii. Tak tím, že vlastně byl covid a byly zavřený bary a všechno, že jo, tak ani nebyla vlastně <laughs> se rozejít <laughs> a nechci si jít, že <laughs> ano, <laughs> to let, kdy jsem i slyšela, že terapii. právě se potkali, se stěhovali se a protože najednou byla pandemie, nesměli jsme ven, tak najednou z toho byl vztah a najednou spolu bydleli hmm. a najednou se museli učit spolu uh, zžívat a komunikovat a vlastně nějak fungovat. No. To pandemie měla několik dopadů prostě. <laughs> <laughs> Dobré, vyštějte. Nejenom bary, ale byly zavřený knihovny, že intelektuální založení Přesně Já <laughs> Pro, prostě, <laughs> <což> ty... <laughs> e, ještě, ještě jsem se vrátil ještě k tomu, co jste zmiňovala, že častým problémem je, a asi dneska už to platí nejenom, že žena na muži, ale častokrát i obráceně, každopádně jeden z toho páru, že vlastně závislý, jsme řešili tu finanční stránku na tom druhém partnerovi, je to podle vás, pokud ten stav je dlouhodobý, teď samozřejmě chápu, že v situací, kdy prostě je to krátkodobý, dočasný, tak, tak to tak nějak oba dva jako berou, ale pokud je to jako nějaký stav, který uh, má trvat dlouhodobě anebo rozhodně ani jeden z nich nevidí jako konec tady toho stavu, uh, takže může ten vztah fungovat jakoby kvalitně, když tam prostě taková nějaká závislost nebo nějaká na těch financích, bavíme se o těch financích? Um... Asi si myslím, takhle záleží určitě na, na tom stahu jako takovém, ale věřím tomu, že žijeme v konzumní době. Peníze potřebujeme, musíme platit účty, musíme, uh, chceme nějak žít, chceme mít nějakou životní úroveň, nějaký standard. Uh, pokud uh, vlastně jsme závislí na tom druhém, za prvý to něco říká o našem uvědomění, co se týká financí, protože vlastně vkládáme. Uh, Částečně nějak náš život v rukou toho druhého. A kdy zažila jsem vztahy, kde pokud ten závislý vlastně na tom svém partnerovi najednou neudělal něco, co tomu druhému nebylo povůli, tak tam vlastně přišel nějaký trest. Právě třeba ve formě omezení financí. Nebo hmm. um, nebo i při vlastně potom, pokud se nějaké páry rozváděly a byly uvědoměný páry, tak. Pokud tam nebyla nějaká informovanost, tak uh, jsem zažila, že jeden z těch vlastně partnerů uh, ty peníze někam schoval, ten druhý neměl vůbec představu o tom, kolik peněz ten partner má. Uh, tohle vnímám právě třeba u těch cizinců, že je hodně často uh, nesmíte se nebo nemáte se ptát svého partnera, kolik vyděláváte. Vlastně jako znám páry, který spolu žijou 20 let, 20 plus více let a uh, většinou ten partner neví, kolik ten druhý má na tom účtě. A pak když přichází jako k tomu rozvodu, tak oni nevědí, o kolik si říct, nevědí vlastně. Hmm. To zase uh... dobrý, že nemusí nic zakopávat, že jo? Nemusí nic chovávat. Nemusí nic chovávat, <laughs> přesně tak. Nemusí vůbec nic schovávat a Vlastně pak to může vést k nějakým fatálním následkům typu, pokud se rozvedu, tak vlastně na jednomu životní, nebo fatálním ne, ale životním standard prostě poklesne, nemůžu se dovolit, což samozřejmě ale znamená, zase jdeme do toho kolečka stres, úzkosti, deprese, opravdu jako ta závislost není nikdy dobrá věc. Jak velký vliv má společenský tlak a srovnávání se s ostatními na tu souvislost právě s financema? A potažmo na to naše duševní zdraví. Um, já si myslím, že tady do toho spadají právě ty sociální média nebo ty platformy, kde uh, myslím si, že tohle to by byl podcast sám po sobě, ale um, my opravdu pokud nemáme nějakou vnitřní motivaci, tak žijeme uh, tou Vnější motivací, která je spíš založená právě na těch odměnách nebo na nějakým tom um, instantním uspokojení. Takže uh, samozřejmě uh, sociální sítě a média na nás mají obrovský vliv. Teď se na to i dělají různé výzkumy, které opravdu zjišťují, že uh, trávíme na sociálních médiích a platformách až 7 hodin denně, že uh, člověk vezme do ruky telefon zhruba 50 dvakrát a zhruba, nevím teďka úplně přesně tu statistiku, ale vlastně uh, jenom scrollujeme, scrollujeme, koukáme se a vlastně nevnímáme tu realitu tak, jak je, ale velmi zkresleně. Protože všechno, co na tom vlastně vidíte, je co jsem zrovna měla k obědu, kde jsem zrovna byla na dovolený, jaký jsem si koupila auto a málo kdy mám tam někdo ukáže moment, kde mu je smutno, špatně, něco nezvládnu, i když teda už taky máme takový influencery. A <laughs> vlastně uh, se začneme porovnávat, protože um, my vidíme, co oni mají a co my ne. A uh, výzkumy uh, opravdu tvrdí, že uh, vede to k obrovské nespokojenosti. Dokonce v, v Dánsku přišli s uh, termínem Facebooková závist. Protože čím víc krůlujeme, tím víc náš mozek přijímá informace, kterými nemáme šanci zpracovat. Nemůžeme je zpracovávat, takže pak jsme z toho unavení, jsme nějak vyčerpaní. No a samozřejmě já, když vidím, že někdo je nadovolený na Bali a já letos odjela maximálně na chalupu, tak co to ve mně vyvolává? Smutek, možná i závist, možná i nějaký jako pocit tak na co já tohle všechno dělám, takže ztrácím tu motivaci a opět pokud ji tady nemám vevnitř, nemám tu mojí vnitřní, která je spíš o tom, jak se cítím, co mě naplňuje, tak je to náročné. takže já věřím tomu, že v ten moment ty finance právě přijdou nebo hrajou roli v tom, že já si to balej nemůžu dovolit, tak proč to vlastně dělám a už jsem zase v nějakém tom koločku, kdy já teda nevydělávám ty peníze, no tak já můžu jenom do nějaký země tady kolem nás, nebo třeba vůbec nikam. A uh, vede to opravdu k nespokojenosti, k vysoké nespokojenosti. Takže já bych řekla, omezte sociální média, platformy a spíš se věnujte sami sobě a tomu, vlastně, co vás zase naplňuje. A tím pádem i zabezpečit se nějak finančně, abych já mohla dělat to, co mě právě naplňuje jako děsivý, je ten čas, co se zmiňovala, to je jako sedm hodin strávit na sociálních sítích, tak to je, to je až jako děsivý. Na to, že ty čas nemáš. Na nemáš. to já čas teda nemám, no. já jsem právě tím přemýšlel, že vlastně možná je to právě o tom, že spousta lidí to dělá i třeba během své práce, že mají nějakou práci, která jako buď teda mají takovou pohodičku, anebo nebo prostě je to práce, která je úplně nenaplňuje a tím pánem trošku můžou, tak jako jdou na ty sociální sítě, protože 7 hodin v podstatě, kdyby člověk to bral, že teda v práci to nedělá, no tak moc nemá kdy, že To, je, to by v podstatě znamenalo, že teda jsem v práci, pak jsem na a pak sociálních sítích v... a, a pak si jdu zdříbnout rovnou. A, platí pro každý nebo pro většinu z nás, že abychom a, peníze vydělali, tak musíme chodit do práce. A, Tady bych možná se zeptal, jak moc je podle vás důležitý nebo možná bych řekl i nezbytný vlastně držet tu rovnováhu mezi tím pracovním životem a tím osobním životem. Teď teda možná tam můžeme přidat teda ještě tím životem virtuálním na sociálních Nyní. sítích. A... Dá se říct jako nějaká poučka nebo jako nějaké nějaký prostě pravidlo, v jakém třeba poměru tady ten čas osobní a, a pracovní dělit? Já jsem dlouho přemýšlela nad tím, jak otázku vlastně jak není odpovědět, protože um, já, já úplně nějakou poučku nebo pravidlo nemám. Um, spíš bych vlastně ten work-life balance, jak se to velmi často používá, já bych to nahradila uh, termínem flow, Což uh, v podstatě znamená nějaký uh, plynutí, uh, nějaký tok, nebo nějaký vlastně uh, je to stav, ve kterém my děláme něco, co nás naplňuje a naplňuje. A děláme to vlastně za jako, jakoukoliv cenu, uh, protože nám to dává nějaký stav bytí, ve kterém nám je dobře. To znamená, my tady v tom stavu, nebo tady můžeme to teda říkat, a uh, vlastně se dostaneme v momentě, kdy. <kým> Uh, jak říkám, je to zase přichází to nějak z vnitřního uh, smyslu nebo z nějakýho, nějaký vnitřní motivace, kdy zase se ptejme, co, jak se nám daří, kde je nám dobře, co mě naplňuje, co, co vlastně uh, mě baví. A víceméně je to nějaký poměr. Um, naší výzvy nebo náročnosti aktivity, kterou děláme, což může být třeba právě ta práce a, a nějaká úroveň našich dovedností a vlastně ten Work-life balance je spíš mít kontrolu sama nad sebou a nad tím, jak náročné jsou vlastně ty výzvy a jaké jsou moje dovednosti. To znamená, já buď teda musím zvýšit tu dovednost nebo zmírnit vlastně tu náročnost té aktivity nebo nějaký, nějaké té výzvy. Pokud se jedná vlastně o práci a ten osobní život, práce je spíš nějaký cíl, je to nějaký výsledek. Cíl je důležitější než to, co mě k tomu vede. Zatímco vlastně v tom osobním životě je to spíš ta cesta. Není to ten cíl, není to ten výsledek, ale vlastně to, co mě naplňuje. Takže já bych vlastně řekla, že uh, to flow je právě. Tenhle ten balans mezi tím, když mám vysoké nároky a moje dovednosti nejsou vlastně k tomu uměrné, tak já zažívám stres. Zažívám nějaký stres, úzkosti a deprese. Pokud ale ten, ta výzva je menší než moje dovednosti, tak já zažívám nudu. Takže vlastně pak třeba skončím právě v tom scrollování na, tý, na, tom, na tom Facebooku nebo na těch sociálních sítích. Takže vlastně ten balans je mezi tím. A je to o tom vlastně zase, jak se mi daří, co mě baví, co mě naplňuje. A ten vnitřní smysl je důležitější než ten venkovní. Naše vlastně jedna z předních filozofek a profesorek Anna Hagenová to nazývá vnitřní pramen. A vlastně tady s tím termínem flow uh, přišel uh, maďarský psycholog, já teďka doufám, že myslím jeho jméno správně, Čiksen Mihail, Mihail, který vlá, právě byl uh, jeden z nejpřednějších uh, psycho psychologů a vlastně vedl tyhle ty výzkumy na to, co nás dělá šťastným a šťastným nám právě dělá toto flow. No a aby jsme tohle flow mohli mít, tak ale musíme mít zároveň v pořádku ty naše finance, aby jsme právě mohli dělat to, co nás baví a co nás naplňuje. Asi každému je jasné, že pokud se dostane do exekucí nebo podobných problémů, takže to úplně nebude mít v, jako dobrý vliv na jeho duševní zdraví, ale když vezmu lidi, kteří si myslí, že své finance mají v pořádku, že s nimi nemají žádný problém, tak v jak velké míře si myslíte, že by pro jejich duševní zdraví mělo pozitivní vliv, kdyby ty svoje finance spravovali v tom smyslu, jak to říkáme my, to znamená, že by měli uh, uvědomělý plán výdajů, uh, dostatečnou pohotovostní rezervu, investiční plán. Tam se vás na to záměrně, protože na začátku zmiňoval, že jste vlastně naše klientka, takže víte, o čem mluvím, posluchači předpokládám taky, ty, kteří nás poslouchají pravidelně, tak může to ještě víc ovlivnit to, že teda si myslím, že jsem v pohodě a bych byl v ještě větší pohodě? Já si myslím, že určitě. A zmínil jste, že vlastně můj důvod, proč já jsem k vám přišla, byl jeden z těch vlastně stresů a to, že jsem neměla kontrolu nebo nějakou částečnou kontrolu nad těmi financemi, ale neměla jsem vlastně to vědomí, co s a jak s nima nakládat. Myslím si, že Uh, určitě to má pozitivní vliv na duševní zdraví. Můžu si věci dovolit, uh, můžu dělat něco, co mě zase naplňuje, co mě uspokuje, to znamená, můžu dosáhnout nějakého svého štěstí. Dáme to uh, pocit svobody, uh, kdy já pak líp spím a mám víc času se věnovat přátelům nebo koníčkům, protože nejsem zahlcená myšlenkami o tom, jestli zaplatím účet nebo jestli budu mít na důchod. Takže já jsem přesvědčená, že tím, že získáme právě kontrolu uh, nad těmi financemi, tak získáme nějakou kontrolu nad svým životem a můžeme tu svobodu někam investovat do něčeho, co zase nás naplňuje a uh, vlastně nás dělá šťastným. A když jsme šťastní, tak jsme veselí, nemáme stres, nebo úplně minimální, anebo zvládáme ten stres lépe. Jo, a je ty úzkosti, že vlastně. Um, Nemám strach, nebudím se každý ráno s tím, jestli zopatím nájem nebo jestli mám na účty, a můžu se těšit na stáří, a na důchod, že třeba budu žít v nějaký jiný zemi, koupím si tam byt a budu se to tam užívat na pláži a nebudu muset prostě přemýšlet, jestli musím mít dvě práce a pracovat. Po té vaší osobní zkušenosti, pozitivní se mnou samozřejmě, tak vnímáte třeba ještě o něco víc tu důležitost mezi právě tím balancem toho duševního a toho finančního zdraví? Určitě. Jestli teda můžu teďka použít svýš, spíše svoji zkušenost a osobní, tak vlastně já, pro mě vás oslovit byla bylo nejlepší rozhodnutí, který jsem asi jedno z nejlepších rozhodnutí, které jsem v životě učinila, uh, protože uh, já jsem se opravdu sáhla na dno uh, i díky těm financím. A uh, uvědomila jsem si, že po našich zkouškách a vlastně po ta edukaci a i po zhltání všech vašich podcastů uh, jsem najednou pochopila, uh, že finance opravdu hrají. Významnou část v mém životě a i to vlastně, jako mají dopad na to, jak se cítím. Takže uh, určitě jsem um, já na sobě zaznamenávám obrovský rozdíl v tom, jak se cítím teď a jak jsem se cítila zhruba, myslím, že před rokem, kde jsme se poprvé potkali. Takže uh, z mé subjektivní zkušenosti ano, uh, enormní rozdíl, černá bílá, mm. opravdu velký. Ty se zmiň... Je opatrně tady s tím tvrzením. právě u nás opatrně. U nás, Dobře. u nás fajn, je všechno černé a bílé. Mm -hmm. Vy jste to zmiňovala u té svý praxe a, v rámci té psychologie, kde v Čechách je to taký tabu, lidi se vlastně stydějí v podstatě i častokrát si přiznat, že problém mají a na to, že ještě potom teda za někým jít a říct si o tu pomoc. A, myslíte si, nebo my to tak vnímáme, a tak třeba jestli jako i vy to takhle vnímáte, že o, může být s stejný vlastně problém i v rámci těch financí, protože ono je to vlastně dost obdobný, že tak je to nějaký problém, který prostě je, je citlivý, o, přiznat si, že peníze nemám úplně nastavený v takové rovině, v jaký bych měl mít nastavený, tak může i Nějaký pocit, řekněme, jakoby ponižující nebo nějaký jako méně, méně cenosti. Není to prostě něco, o čem se člověk rád baví a rád se chlubí. Že? Dneska jsme v době zase opět i v návaznosti na ty sociální sítě nebo sociální média obecně, tak spíš v době, kdy každý ještě to, co má, tak ještě prostě nabarví na zlato a, a přefoukne to do extrému a pak to prostě vyfotí a prožene pěti filtrama. Takže vlastně dělat jako ten opak, že mm -hmm. si přiznám, že mám problémy a jdu si pro tu radu, tak asi je problém podobně jako u vás? Nebo v, tý, v tom vašem oboru? Určitě, jestli teda zase můžu použít svoji vlastní zkušenost, tak vlastně um, já než jsem vás oslovila, tak mi to trvalo asi tak tři neděle, než jsem si to přežvejkala, že uh, potřebuju tu pomoc a že vlastně nevím, uh, kde si o ní říct a Uh, vlastně na váš podcast jsem narazila úplně náhodou a jak si říkám, zhltala jsem první epizody hned, někde v parku jsem seděla, poslouchala jsem a vlastně co se mi na tom hodně líbilo je, že byste to zličtili, byste to vlastně odlehčili a ač já úplný mimoň, co se týká financí, matiky a tady toho, jsem najednou vlastně měla porozumění toho, co to znamená být na finančním trhu, co to je investovat. A vlastně uh, Říkala jsem si, dobře, nejsem úplně váš klasický a typický klient, ale kam si mám o tu pomoc jít říct? A vlastně jsem řekla, já to trubnu, já to prostě zkusím. A byl tam ohromný stud, stereotypy, že vlastně ve svém věku jako nic nevlastním, nemám, že na tom už nemám tu tučnou sumu, kterou prostě se kterou k vám můžu přijít a říct, investujte mi to někam. A vlastně po své vlastní krizové terapii jsem zvedla ten telefon a vlastně jsem zavolala, ten stud jsem překonala Hned se vám řekla: Nejsem váš typický klient, nemám peníze na účtu, ale potřebuji pochopit, co vlastně s tím mým rozpočtem dělám, že sice vydělávám velmi slušné peníze, ale vlastně nemůžu nic ušetřit. A uh, ten, já jsem skoro na naší první zkusku nedošla, uh, protože ačkoliv bydlím od vás asi tři bloky, tak ty tři bloky jsem zažila uh, teror, strachu, uh, vlastně studu, kdy jak se na mě budete dívat, jak vlastně mě budete posuzovat, nebo jestli se mi vysmějete a řeknete mi, no se mi vůbec jako nechoďte. A vlastně jsem zažila přijetí, zažila jsem uh, bezpečný prostor, kde jsem mohla říct, jak to s těmi penězmi mám, nebylo na mě nějak pohlíženo že vlastně ze mě nic nebude, takže um, tak jsem nějak našla prostor, kde se můžu vlastně svěřit s tím, jak to s těma financema mám. Ten prostor je i nebezpečný v tom, že vlastně musím jako odhalit všechno, co dělám a vlastně jak to utrácím a kde to utrácím. Zase tam zatím sedí obrovská jako hora studu. Takže uh, já jsem si musela nějak svůj vztah s penězi na něj zareflektovat. Zjistila jsem, že Peněz, peníze jsou pro mě byl nepřítel a musela jsem si i zareflektovat na moje stereotypy. Já si myslím, že právě stereotypy a stigmata je to, co lidi drží od toho, aby vás vlastně oslovili nebo oslovili kohokoliv pro pomoc, protože znamená to slabost, znamená to, že něco neumím, znamená to, že se s tím neumím vypořádat po svým. A vlastně ten studi je obrovský. A v momentě, kdy jsem se s váma seznámila, začali jsme na všem pracovat, tak vlastně jsem začala o vás úplně všude mluvit. S kamarády, s přáteli, s rodinou, s klienty. A bylo neuvěřitelné, jak všichni byli zvídaví a hrozně chtěli o tom vědět. Ale ten blok toho, no já se tam nepůjdu strapnit, že na určitě nic nemám, byl tak obrovský, že všichni vlastně o vás vědí, ale já pořád pracuju na tom, aby, aby si vzali zkušenost ze mě, že já jako žena ve svém věku a vlastně jako by s nulovou částkou na účtě a jsem měla tu odvahu vlastně přijít k vám dvou mužům, když už teda jdeme do těch stereotypů um, a vlastně požádat vás o pomoc se nějak dát finančně dohromady a uh, vlastně i mi říkám, že už mám nějaké úspěchy, že vlastně nemusím mít tučnou sumu, abych mohla být investor, že můžu investovat po měsíci, že tu částku si můžu rozhodnout a že vlastně se nějak na ten duch vlastně můžu zabezpečit. Takže uh, ten ten strach byl obrovský, ale ta odvaha, která mě vlastně k vám uh, dostala, je pro mě neocenitelná a je vlastně ta zkušenost, kterou s váma mám. Uh, všude o vás mluvím. Všude, o, všude vás všichni znají. <laughs> <laughs> Takže uh, pro mě to je a stále doufám, že bude a byla pozitivní zkušenost. Samozřejmě poslouchá. <laughs> Dě děkujeme. To je fakt... Děkujeme Já za to. Je ale pravdou, že o, možná to, co říkáte, tak je fakt taková ta největší bariéra, já to trošku beru jako asi naší chybu, že možná to máme dát větší důraz o, i teďka v rámci podcastů, protože dobrali spousta lidí vlastně si myslí, že aby k nám šli, aby mohli o, naše služby využít, tak to znamená mít v lepším případě aspoň sta tisíce, ale jako úplně ideálně prostě miliony připravený uh, na účtě a teprve potom jako to je pro nás klient. Ten dojem jste měla i vy, uh, přiznám se, to zjišťu, nebo častokrát mi to vlastně říkají třeba i lidi z mého okolí, uh, teď zrovna na jedné akci, tak mi uh, jeden člověk říkal, že skvělý podcast, on se mu strašně líbí, až bude mít ty miliony, že přijde tak tady teda možná teď bych využil tady ten moment a, a, všechny posluchače dopravdy jako zdůraznil a potrhl to, že samozřejmě ano, pokud máte miliony, tak jako přijďte, to neznamená, že klienti s milionama tak prostě nejsou vodní. Ale, ale, ale přesně <laughs> tak, ale není to prostě podmínkou, jako tím, že o, ta naše práce jako je dopravdy prostě primárně o tom mít nastavený cashflow a do toho cashflow zapojit, do, do toho měsíčního cashflow, do toho měsíčního rozpočtu zapojit uh, i tu adekvátní část, která potom má pomoct uh, nebo zajistit splnění těch cílů budoucích, včetně teda potom toho řekněme nejvzálenějšího cíle, uh, což je ta finanční svoboda, tak uh, je to častokrát ani ne o jednorázovém investování velkých částek, ale spíš právě dopravdy jako v tom ten rozpočet dá dohromady a potom v měsíční částce si potom odkládat prostě stranou, tak aby si člověk zajistil ty svoje, ty svoje cíle. Takže není prostě rozhodně podmínkou to mít nějaký, nebo vlastně vůbec žádný v podstatě peníze někde bokem na nějaký velký investice jednorázový. Tohle mě? bylo pro mě obrovský zjištění že skutečně ta, ta povědomost, a já to vidím u i právě přátel, nebo lidí, který, se kterýma se o tom bavím, že ta, to povědomí je, musím mít peníze. A když je nemám, nemůžu investovat, nemůžu, jenom si budu někde odkládat na spořící účty a tak dále, ale vlastně to nebudu a to portfolio si nějak jako vytvářet a, a velmi často tohle vnímám jako jeden z hlavních důvodů, proč hmm. lidi vlastně a, vás neoslovují. Stud a vlastně i ta informace, že nemám ty peníze, takže se mi vesmějete, musím mít miliony, protože jinak si nemůžu koupit dům. My jako máme rádi humor a za lidem se úplně nevysmíváme. <laughs> ale mě při té vaší odpovědi napadla spousta věcí. Nejdřív hmm. že jsem si říkal, že doufám, že jako k nám nechodí víc lidí s tím pocitem, s kterým jste k nám šla vy. Pak jsem ale pochopil, že to jako nebylo, že by se se bála nás, ale spíš jako toho, co budete říkat sama. Hmm. Bylo tam pro mě důležité, tak jste říkal, že tam bylo to bezpečné prostředí. Uh, a furt se zmiňovala, že jako nejste typický klient. Tak hmm. je, z hlediska jedné věci už je typická nejste, protože jste vlastně. První náš klient, který se dostal z toho, že nás oslovil, a vlastně dneska tady sedí jako, jako host, což mm. samozřejmě i díky tomu, co děláte za práci. A možná bych na závěr řekl takovou věc, že uh, vy jste šla. K k nám s nějakým pocitem. Na začátku jsme zmiňovali, že v České republice spousta lidí se bojí o svých problémech mluvit. A jestli nás dovolíte, tak by jsem naopak vyzval ty, kteří nás poslouchají, pokud je trápí cokoliv e, i mimo finance, tak aby se určitě nebáli na vás obrátit, protože stejně tak, jako vy jste pochválili nás, tak myslím, že musíme pochválit my vás a máte mnoha letý zkušenosti s tím, co děláte. Takže pro všechny, kdo by případně měli zájem, tak v popisku u téhle epizody bude i kontakt na Danu a můžete se samozřejmě na ní obrátit s čímkoliv budete potřebovat. Věřím, že se na vás udělá čas i přes svůj nabitý program a množství klientů, který má. Děkujeme a děkujeme Dano za nejhezčí referenci, co jsme dostali za celou tu naší kariéru 12 letou. Děkujeme. a to, že máme dost referencí hezkých na Google, ale tady si myslím, že to nezapomeneme. Tak jo, moc děkujeme, že jste přijela pozvání. Mějte se, na Taky moc děkuji. Mějte se hezky, na Taky, na děkuji.